Víš, co je tvůj problém? Já ti to řeknu. Budoucnost tě nezajímá. To je úplně jedno, co bude, že jo? Okamžitý prospěch, to je to, o co ti jde na budoucnost srát. Ono se to nějak samo vyřeší, že jo? A víš, co je problém? Ono se to samo nevyřeší. Nic se samo nevyřeší. Ale jestli to nebaví, tak běž pryč. Ty, na to se nedá dívat. Co chceš? Dělej to pořádně. Na co máš nohu? Běž pryč, fakt. Běž pryč. Čau, Karle. Tohle? Aha. Nemůže být. Fakt? Vezmi to. Vezmi ji. No. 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 Víš co, pojď. Pojď dolů, dolů, pojď. Pojď ještě. Pojď dolů, pojď, pojď. Pojď, pojď dolů. No, stop. Teď ses napojil, viď? No. Kdyby jí to zabilo. Co to dělá? Hledá místo. Nechápu. Dík, ty vole. Dobrý. A jak to budeš dávat dohromady? To nevím. Každý okno jiný, že jo? Ale bacha, to nerozsekáte. Abych to vzal drátem. Jak jako? Jako svázat jedno druhýmu. To nemůže držet, ty vole. Trojka drát, to bude. Ty vole, ty nejsi blbej. Ale táto, můžu ven? Pět, ať jsi doma. Jo. A jo, znamená, že jo? Jo. Jo. Takže díky. Čau. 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 Ale jde k Jerry, jo? Klidu. Čau. Tady je to dobrý. Já! Jana! Super! Hezky! Ještě žijou. Výrotice! Výrotice! A pijo! Super! Parado! Iveto, pim ho! Iveto, pim ho, penance! Hodně přesně! Chci, že nejseš doma? Víš, kolik je hodin? Nevím. Ty jsi něco pil? Nepil. Běž domů. Teď hned, jo. Teď hned běž domů. No, cože? A ty, jestli budeš do těch děcek lejt chlast, tak si mě nepřej. Já jsem do nich nic nalejval. Lil jsem do tebe něco, ty vole.
Dostane do držky hajzl jeden. Véno, pojď. Jaro, jsi s náma. To je ta moje. Chutná? Ty vole, Jerry, já si myslím, že jsme kámoši. Ale asi to tak není. Jo, blbnu. Pojď. Obsazeno. Dobrý den. Pojďte. Pojďte sem. Vy s těma pousama, pojďte sem. Proč jako? To si povíme jinde, pojďte. No běžte, běžte. Co jsi ten odpad? Co jí děláš? Už nejsi v práci? Dal jsem výpověď. Už mám ty pakárny dost. Můžu tě vyrazit, viď? Ty jsi zase něco proved? Ale neproved. Prosím tě, tak mi nelži. Vteřinákem jsem to lepil. Na hovno. Já už nemůžu. No. Praskli v tom kloubu. Dobrý den, občanský průkaz. To tady ale máte psaný na manžela. No ano, to je manžela balík. No, ale já vám to nemůžu dát. No, manžel je v práci od rána do večera, tak jsem tady pro balík já, že jo? Tak máte nějakou plnou moc? No, nemám plnou moc. No, tak to je milý to dávám. Nenapadlo, že musím mít plnou moc na manžel v balík. No, to musíte prostě, já vám to dát nemůžu. Můžeme vám to doručit domů dopoledne. Když tam nikdo to... není, jak mi to asi nemůžete doručit, no, že? No, tak to vám to prostě nedoručíme a já vám to předat nemůžu tady na místě. No, nechám teda pěkně někomu. Prosím, to jsou předpisy, paní. Ale já jsem si to nevymyslela. Můžeš na chvíli. Moment. Sedni si tady. Přijďte, mám lidi. Oni počkají. A Jani, uvědomuj si, jak jsi na ty lidi nepříjemná. Ty musíš do sebe dostat víc záře, světla. No. Probudit to svoje vnitřní slunce. Můžeš mi říct jak? No jasně, pojď stoupni si.
jenom to vnímej. No, tady. Tady u srdce máš úplný blok. Musíš to nechat v sobě proudit a nestavět tomu hráze. Cítíš to? Tak. To je všecko? No. Přestaň! Ahoj. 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 Ježišmarja. Čau, Venu. Ahoj. Co se tě balí od mámy? Od mámy? Co jste dělali? Mala novou bytku. Jedli jste něco? Rohlík. Ale jsi morčatou? Jo. Jo? Ty si to nerozbalíš? Ne. Proč? Rozbal to? Že mi to stejně bude malý. Ty to nevíš, rozbal to kvůli. Mohla? Je to super. Hele, tohle. Co? Zkus to. To bylo super. Ne, ty si to udělal s tím bálem, já to vím. Tohle bude dobrý. Ne, tohle nebude dobrý. Nebude to dobrý. To je krávo, to jde. Stříhák. Promiň. Mám to příště rovnou vyhodit? To bylo lepší. Tohle do špíně? Tady to ještě podepište. Tak, děkuji. Tady vám dám žádosti. Ten bonus zůstane pro vás. Část žádost o zprostředkování zaměstnání je povinná, takže silně orámované části si vyplníte. Žádost o podporu v nezaměstnanosti není povinná, tu si vyplníte pouze v případě, že v posledních 3 letech jste odpracoval 12 měsíců. Tak, až to budete mít vyplněné, opět přistoupíte a vás zaeviduji. Děkuju. Čau. Čau. Co ty tady, ty vole? Dobrý den, co potřebujete? Chtěl pracovat. Chtěl byste pracovat. Ukončil jste teď někde nějaké zaměstnání, nebo jste ukončil studium? Jsem měl učňák. Ukončil jste to úspěšně? Neúspěšně. Takže vy učňový list nemáte. Já bych potřebovala aspoň potvrzení o studiu, v jaké době jste byl na tom učňáku, ano? Ty se mu rozumíš? Jo. Čau. Dělej, stříle, dělej! Přesně do toho, dělej! Šmária, dělej teď, já pozor, to neumí. Veno! O, vlastně nic, ještě jedno. Co tady děláš? Vem si ten baťo, dělej. Dělej. Se za mě stydíš? Stydíš se za mě? Tak pojď vedle mě, ne? Dobrý den. Já se omlouvám, já jsem chtěl mít akorát jistotu, že jsem opravdu půjde. Sklidněte se a do sešitu si zatím všichni napište definici smykového tření. Proč chodit do školy? Proč? Nutí je něco? Ne, nic se nenutí, takže všechno jim projde, že? Já mu to říkám. Jako furt mu to říkám, ty musíš dneska něco umět.
Kdo tě zaměstná, ty vole, kdo tě dneska zaměstná, když nebudeš nic umět, to se dělá, že poslouchá, on to neslyší. To je nejhorší, já už jsem z něj někdy zoufalý, opravdu. Můžu mu něco doporučit? Jistě. Prozkoumejte sám sebe. Víte, oni ty děti jenom často opakují to, co vidí u svých vzorů. Pardon. Zároveň. Jsem vystresovaný. Karle, pojď. Nezuvej se. Nezuvej se, pojď. Pojď dál. Čau, holky. Čau. Já ještě nemám tu polívku. Ty ještě nemáš tu polívku. Je tady Karlo. Tady nemůžete spát. To nejde. Tady. No, počkej, Karle, neblbni, přeci nebudem spát v obyváku. Pojď sem. Postav se sem. To přece musíš cítit. Bezpečí. No. Myslíš? A nemohl bys přeci jenom vyladit tu ložnici? Musíš ale přivést Janu, jo? Běž, jdi, jo, dali. Jasně. Janě, mohla bys tam na chvilku? Kam? Karel tě potřebuje. Jste směšný, oba dva. Karle. Hele, fakt promiň. Ahoj.
si to bereme pěkně po pěti, aby se tolik počítalo do stovky, jo? Zkusit to. Počkej, to je druhý kapil, jo? To je špatný, vidíš na kupy? Jo. To je špatný, to musí pryč. Co tohle to? Nic moc. Tak, tady napustíš do síť, jo? A oni se v tom prakticky udusej. Nasyp to tam. Haló? Haló? Ty slepice jsou hrozný, všechno rozhrabou. Ty vajíčka za to nestojí. Ahoj, Karle. Ahoj. Dáš si čaj? Jo. Posaď se. Jo, děkuju. Karle, já mám takový nápad. Ty máš ty schopnosti. Lidi tě potřebujou. Bychom to mohli rozjet jako biznis. Tím můžu dělat manažera. Třeba to není tak špatný nápad, Karle. Je. Yeah. Tak jo, ať je to, jak ty chceš. Nic si nepochopil. Promiň, Karle. Snad kradeš někde? Ne, ty vole. Ahoj, Aničko. Na Lado. Co jste dneska dělali? Myslím, že už to stačí. Co? Pracujete? A co děláte? Co? No, se píchneš rajčátka, salát. To víš, jo, ty vole, všecko. Kopr, ty vole. Hele, Jaro, dal bys mi na ručko? Vzal. Co by byly, ty vole, co mu říkal na brčko? Hele, já nechci, aby Vena ulil. Tak já na ní dám bacha, ne? To ti mám jako věřit, jo? Chyť to. Chyť to! No vem to. A pojď. Dáme to k tomu. No, polož to. Tak. Přirazíme to k tomu sloupku. Taky na Karla. Lička už má plný zuby. No to počkej, Karla nesmí pracovat. Aha. To je duchovní člověk, takový musíme živit my. Viď? Tam jdu. Ahoj, Karle. Jdu do toho s tebou. Fakt, Karle. To je skvělý. Chci mluvit. Ty dobře, Karle. Všichni to potřebujeme. Zařídíš to? Jo. Pojď dál. Ne, musím se připravit.
Ahoj, Karle. Najděte nějaké místo a posaďte se, jo? Kale, já bych začal, on už asi nikdo další nepřijde. Proč jste tady? Proč jste přišli? Přišli jste za mnou, abych vám pomohl. Ale já vám nemůžu pomoct. Pomoc si musíte sami. Odtrhli jsme se od země. Ztratili jsme spojení. Všechno důležitý je dole. Tady pod náma. Pokusme se to cítit. Vypněte hlavu. Tak. Cítit musí celé tělo. Cítíte to? Ale chlapi, nemohli byste to slumit nebo vypnout? Prosím vás, chlapi. No? Ale já vám koupím panáky, co? Víš, do prdele. Jdem do toho, kluci. A teď se soustředte každý na svůj kámen. Něco z něj k vám jde. Cítíte to? Cítíte to? Dej to tam! Dej to tak! Můžete to vypnout? Karle. Karle, nemazí! Jak se to vypíná? Neblbni, Karle, nech toho! Neblbni. Ale kde je to? Nechomej, Zdendo! Ty vole, Zdendo, nechomej! Vymej to, bože! Zdendo, nech toho! Dej, drž to, Karle. Vymej vám to, bože! Zdenku, nech toho! Karle, jak to dopadlo? To nezvlád. Broučku. Nemáš to jednoduchý, vej? Ani hrábě neumřel, tam bylo ruský. Jsem slyšel, že Konky mrtvej. Kvalitní prácička. Mě na to už viděla? No, ty vole. Tam budeš šťastná. Máš na brkou, vole? Mám. Ještě to moje. Ty jsi to všechno zhulili, jo? Zvíře. Tondo! Panáky na mě.
teplá, když tě vidím se lítat. Jak kdybys mu z prdele vypadl. To byl super výkup. Kámoš. To byl velký kámoš. Jsme byli spolu furt. Pamatuješ ty si na ně vůbec? Jsi byli tak tři, ne, když to... Tři, no. Tři. Ty vole, škoda. Jsem měl jít s nima do těch stražovic. Takových té ruku. Kde to všechno je? To... Kva, kde to je? Kde to je? Takových ruku, co to je? Co, vy dva buzeranti tady, co? Vypadal. Podívej se, jak se ke mně chová. Co ty, synku? Jdi do hajzlu, mami, prosím tě. Ty vole, jako, proč se na mě takové? Jdi do prdele, kurva, jdi do prdele. Zítra si ho najdeš. Veno, pojď. To mám jako nechat? Kde nasral? Debile. Píče. Debil, volej! Jdu domů, volej! Miliardy ptáků se rok co rok vydají na poudi dlouhou tisíce kilometrů. Stejné trasy, stejné zastávky, stejná doba. Jenomže letošní... Pojď,
Dobrý den, to jsem zase já. Já to prostě nemůžu najít. Tady je to všude stejný. Halo? Co se našli? Valentina. To klín. Mrzí mě, že vás musím takhle obtěžovat, ale pokud se váš syn už 14 dní neukáže ve škole, tak chápete, že nemám jinou možnost. Tak. Posaďte se. Jo. Promiňte. Děkuji. Vám to ještě nikdy neudělal. Poprvý. No navíc, když do té školy přijde, tak bývá nesoustředěný, roztěkaný, mimo sebe. Já nevím. Nebere třeba nějaké drogy? Ne, to ne. To bych přece poznala, ne? Měli jsme konflikt. A stalo se něco? Byl na mě sprostý. Co vám řekl? Že jsem debil. Myslím si, že má problém s uznáváním autority. Já nechci nějak zkoumat vaše soukromí, ale u vás doma je všechno v pořádku? Jo, jasně. Jo. My si prostě nedokážu některé informace spojit dohromady. Jsou lidi, kterým se to nepropojí nikdy. Není jich málo. Jo, jste jen tady. Tak nashledanou. Nashledanou, děkuji. Absolutně nestartuju. Váš syn se vám hodně podobá. Ona není můj vlastní. On je z prvního manželství jeho táta. A jaký má vztah se svou vlastní mámou? Strašný. Jaký nedokázal odpustit, že od nich odešla. To je hrůza. Pak vidíte ty následky. 70% všech vztahů se rozpadne. To už je víc než půlka, chápete to? Co bude dál? Už tyhle děti začnou navazovat vztahy. Myslíte si, že to budou umět? Víte, jak je těžké udržet jakýkoliv vztah. Nikdy to prostě nejde. To mi povídejte. Já jsem taky před rozvodem. Mám tady zahrádku, nechcete se podívat? Promiňte. My máme taky zahrávku. Teda. To vy sám všechno? Vidíte to? Stačí, aby trošku zapršelo a už se to tady hemží. Potvory slizký. Chcete se podívat nahoru? Tak jo.
tady se taky vždycky praštím. Co? Nešlo nastartovat, je v Písku, před učňákem. Ahoj. Jak jsi se dostala domů? Jsi autobusem? No. Co Lena? Musí tam chodit. A ta fyzika... Já nevím, musí se prostě najít někdo, kdo se to s ním bude učit. Dej si. Děkuju. Tak co? Co ty na to? Budeš tam chodit? A tohle z toho to taky něco znamená? Já chci od tebe slyšet něco jiného. Co? Jo. Řekni jo. To mi úplně stačí. Jo. A jo teda znamená jo. Jo. Tebe to tam sere, viď? Jo, strašně. Co ti tam sere? Třídní. To je takový debil. To máš pravdu. Jo, takže u nás se prostě musí pořád mluvit takhle sprostě. Když to sprostě ne, tak je to debil, dostat ještě umí poznat. Takhle to bude celý život, ty vole. Všude samý debil, tomu se nevyhneš. Že jsem hrozný pičus. Strašný pičus. A teď já se snažím. Teď já se furt snažím. Jsem se s někým vyspala. Cože? Kdo to je? Dajmu v třídní. Co ti mám na to říct? Co já ti mám na to říct? No tak dík. Díky. Jsi mi pomohla. Jano, máš... Rodinu, máš děti, máš všecko. No jo, Ježíš Maria, tak mě ještě dej pár facek. Já mám taky právo na svůj vlastní život, víš? Co já bych za to dala, kdybych mohla mít to, co ty?
pojď se mnou. Karle. Pojď se mnou. Kam, Karle? Mistr volá. Jaký mistr? Jedeš se mnou. Jako teď hned? Jo. No a kam? Nevím. Promiň, Karle, o tom já musím popřemýšlet. Počkám. Posral, Karle. Chceš jít se mnou nebo ne? Co se mi zdá, Karle? Tobě hrabe. Normálně ti hráblo, to je celý. Jestli chceš, tak zastav dál, půjdu pěšky. Neblbni, Karla! Odbočit. Když nic neříkám, jeď rovně. Jmenuji, kde je táta? Co se ti stalo? Jsem se porval. S kým? S Bohoušem. A proč? Nechci o tom mluvit. Ach.
si to tam přidrž. Je to svině, začal chodit s Andreou. S ní se o tom mluvil? Jo. Co říkala? Že chodí s Bohoušem. Hlava dementní úplně. Je strašný člověk, zapomněl číslo na vlastní ženu, co? Cože? To je smůla. No. Hele, co pijete, holky? Vodku, vodku. Můžu vás pozvat na panáka? Jo. Jo. Tak my si dáme 4 vodky, jo? Proč ne? Chcete něco k tomu ještě? Buráky? Jo? Dáme si buráky, no. 3, 4. Japonské jaderné elektrárně Fukushima znovu hořelo a pravděpodobně hned ve 2 reaktorech. 6. den od zemětřesení a tsunami uniklo do vzduchu vůbec nejvíc radiace. V pohromou zdecimovaných oblastech se taky komplikují záchranné práce. Kvůli špatnému počasí. Nový den, nové prosby. Noční následné... Je se vahnout. Tak jste mě neuslal. Ráno se ale znovu objevila oblaka dýmu nad jadernou elektrárnou Fukushima. Poškozených reaktorů během... Já si zavolám na policajty. ...pět unikla radioaktivní pára. Radiace v okolí vyskočila na dosud nejvyšší úroveň. Nakrátko musela utéct i skupina techniků, kteří zůstávají v elektrárně a snaží se zavolat nejhoršímu. Pomáhají jim armádní vrtulníky, které schazují na přehráté reaktory z morskou vodu. K národu promluvil i japonský císař, vládce nejstarší reaktory. Není to Karel? Není. A takhle večer nebejt doma. To mi ještě nikdy neudělal. Posaď se, dáš si čaj nebo kafe? Ne, vodu, vydej. Vodu. Ach jo. Mami, běž už si lehnout. Díky. Dobrý. Dobrý. Jení zmizely všechny peníze, co jsme měli uspořený na střechu.
Verum corpus natum de Maria Virgine. Ti vrátím, Karle. Odboď. Kam? Tam. Vero! Vero! Oh. Čau. Oh. Obleď se, půjdeme spolu na oběd. My jsme obědvali. Obleď se a pojď. Nikam nejdu. Promluvit. Nechci vidět. Ani toho kreténa. Tak ji aspoň pozdrav. Ne. Veno. Veno, pojď. Já nebudu čekat. Tak běž. Obleč se a pojď. Já to nebudu říkat tisíckrát, ty se oblečeš a půjdeš se mnou na to. Co nechci se na toho nepleť. Pak to nevíš, že s tobou nechce jít. Pozor, a kam řídě pojď se mnou. Když na mě jdeš, normálně vypadni. Vůbec se nezdělá zbavit. Já nevím, že se tomu chováš. Dál mě to nepustí. Dej to mistrovi, on mi pošle svůj. Já už dál nemůžu. A kde ho najdu? Běž, uvidíš znamení. Jaký znamení, Karle? Slunce ti ukáže.
spěš. Tak jo. Dobře. Co tady chceš? Já se omlouvám, já to, já... Já hledám mistra. Tady nikdo takový není. Tohle vám posílá Karel. A to je co? Hele, ty znáš nějakýho Karla? Ne. Vypadni. Tohle ti posílá mistr. No. Děkuju. Nikdy jsem nebyl tak šťastný jako teď. Thank you.
ať se mou. Co ve škole v pohodě všechno? No. Chodíš tam? Myslíš, že ji šuká? On ji fakt šuká. Tak třeba jdou zavařovat jahody. Zahlíd toho tvýho kluka. Venu? Jo. Ahoj. Vrňáky z vrňáku, vníky. To si snad dojíš, ne? Já mám hlad. No to teda ne. Hele, tady se jídle plýtvat nebude. Vrať se! Já nevím, co s ním zase je. Přišel do školy a vůbec nevím. Nechci za ním zajít. V tobě má důvěru přece. Já nechci. Řešíš, tak mi to řekni. Nic. Proč mi nic neřekneš? Proč mě máš? Léno. Ty vole, jsem tady kvůli tobě. Spadla, poškrábala. Kde spadla? No, to je jedno, je to dobrý. Bude tě to?
Ne, to bude fajn. Ráno vstávám. Dobrý ráno. Asi bych ti měla něco vysvětlit. Nechci slyšet. Hezky. To vypadá super. Ale vy jste si tady někdo bral nějaký peníze? Ne. Já jsem tady měla tisícovku. Jestli si tam dávala, tak tam musí být, ne? Prostě tady není. Ty jsi tam nebrala tisícovku, viď? Ne. Tak kde je? Nevím. Ale jestli jsi to vzal, tak to tam brát, nemusíme to řešit. Já jsem tam nic nevzal. Držeš. Podívej se mi do očí. Podívej se mi do očí. Hele, já jsem úplně blbá. Já jsem normálně zapomněla, že já jsem včera vracela nějaký peníze Evičce a já jsem to tady vzala. Promiňte, sorry. Aha. Promiň. V pohodě. Vím si radši to taky nějaký, ne? Ať máš vitamíny. Jsou hrozně rajčata tohle, jste to viď? Jsou hrozně rajčata ty kupovaný. Ačkej, až budeme mít svoje rajčátka, viď, zahrádky. Viď? Hlavně, aby se na to nanesli nějaký paraziti. Jaký paraziti? Třeba jakový slimáci. Prosím tě. Se vyzbírá normálně, se to postříká. To jsou nějaký okopy, zadá sůl. A já vím, jak na slimáky, jako to je v pohodě. Můžeme se někam odstěhovat. Máš děti. Ne, velký, může zůstat stát. Já své děti nikdy neopustím. Nemůžu jim brát tátu. Je to moje rodina. Pravdu, takhle se nedá žít. Já už nemůžu ani vidět tu krávu. Víš, co je nejhorší? Děti jsou po ní. Mají podobné rysy, podobné gesta. To je strašné. Hele, už bude spínkat, už nebude zlobit. Ne, já ho budu chovat. Tak ho chovej. A spínkejte u toho, jo? Tak jo. Ahoj, daddy. Tak, a spínka. Slobitle. Nebudeš mi tvrdit, že jdeš za tři dní schůzek. Ne. Malá spí.
Promiň, ale už s tobou nemůžu být. Stěhuju se a Anička jde se mnou. Ale teď jsem jí dal do postele, nech jí spát. No, já to nemůžu odkládat, já musím jít teď hned. Ty jsi šbagor. Co to s tebou ten debil udělal? Nežereš nějaký prášky? Nech jí spát. Ješaj, není opusnat. Proberem to jindy, jo? Nedělej z toho takovou věc. Aničko, že chceš být doma? Prosím tě, pustí! Jo. Jsem říkal, že to je debil. Hele, pojď domů. Co se stalo? Já se čeho posrát. Ači, zůstaneš na písečku chvíli? Jo. No tak bezva. Tady hračný. Tady nám hračky. Tak. Kam? Jdi mi do tašku, Jani. Holky tady dneska přespějí. Běž domů k Járovi. Uvědomuješ si, co děláš? Jo, ale to přece moje věc, ne? Není, chápeš to? Nechápeš? Jsi hloupá. Proč jsi tak strašně hloupá? A dost! Tohle nebudu poslouchat, to je sprostý od tebe! Jakým právě mi takhle soudíš? Ničemu nerozumíš. Karle, takhle se mnou nemluv. Cítíš to temno, co z ní jde? Pane bože, Karle, ty jsi blázen, ty jsi normální blázen. Ne, ne.
Pojď se mnou. Pojď. Kam? Ublič se, pojď. Vem si kámen od mistra a pevně ho drž. Musíš to nechat proudit. Nech mě vykrl. Prosím tě, udělej, co ti říkám. Dle obyčejný šutrák. Žádný mistr tam nebyl. Celý jsem to nakecal. A víš proč, ty vole? Abych už měl od tebe pokoj. Ty vole, co děláš? Ty vole, čprači na cestu. Je sereš, ty krávouš. Sereš. Ty do hajzlu. Ty vole, Jerry. Slyším vás, ano. Cože? Čau, Jari. Ahoj. Pojď dál. Je tady Jana? Je tady. Pojď. Pojď. Nevíš, kde je Karel? Ne. Nebyl u tebe. No. Kde je? Já nevím. Jari. Vždycky měli bůrač. Děda, ta holka jsou mrtvý. Jedna bojuje o život. Zaničku.
všechno je moje vina. Neblbni. Prosím tě, zastav. Tady se nedá zastavit, jsme na dálnici. Já musím ven. Prosím tě, zastav. Já tady nemůžu zastavit. Zastav mě, já musím ven. Prosím tě, zastav. My jsme mrtví. Jsme mrtví? Nejsme my mrtví? Mažo! Tak se blbě neptej, pěs. Běž pryč. Běž. Ducát.
zvedne, když má dost. A čtyři slunce svítěj, lidem pod nima není zima, si jako malý dítě. A můžeš začít zase znova, já vím, nikdy to nejde. Já vím, všechno to přejde. Když máš dost.